Zeptám se na tvůj odhad, jestli se letošní ročník Ligy mistrů dohraje, protože zatím se mluví o národních soutěžích a i UEFA upřednostňuje start národních soutěží a my neznáme nějaký program, nějakou prognozu, která se týká Evropské ligy nebo Ligy mistrů. No, to je pravda. Já myslím, že asi většina fotbalových fanoušků by si přála, aby Champions League pokračovala a já nejsem samozřejmě výjimka. Uvidíme, Bundesliga jako první soutěž už začala, to znamená, uvidíme, jak to tam bude probíhat, jestli to bude všechno v pořádku, tak pořád se uvolňuje víc a víc, víc a víc zakázaných věcí mm -hmm. ohledně fotbalu. Takže myslím, že takový ten to měřítko bude opravdu asi ta Bundesliga. Všichni jsme rádi, že začíná i naše Česká liga, takže já doufám, že to všechno dobře dopadne a, a že budeme moci opět sledovat Champions League. Všichni si také musíme zvykat na fotbal bez divácké kulisy. Dovedeš si to představit v nějakém dlouhodobém horizontu? No tak já, vzhledem k tomu, že už nejsem fotbalista, tak se dokážu představit, že Protože se budu dívat v televizi. Ale, ale a pokudu, bude tě to bavit? No, bavit mě to asi nebude. Asi mě to nebude bavit, <laughs> protože uh, sám jsem měl možnost, uh, když jsem byl aktivní, hrát uh, asi tři zápasy bez diváků a je to opravdu je to šílená věc, protože máte tam nějakých, řekněme, 150 lidí, takže slyšíte uh, veškeré věci uh, na vaše jméno a, a na všechny různá. Já jsem teda měl ještě to štěstí, že jsem, když jsme hráli. Italii proti Ascoli, tak jsem dokonce zastřílel gol v 56. sekundě a mm -hmm. Sám dobře ví, že já jsem gólový hráč moc nebyl, <laughs> takže jsem si to chtěl užít a běžel jsem směrem k té tribuně, kde měli být a, na a tam, tam nebyl, <laughs> <laughs> takže a určitě to pro ty hráči není pěkný. Asi příznivcem takové té virtuální kulisy, o které se hodně mluví, že by tam třeba televize v těch nejvyspělejších zemích dodělávaly jako počítačem diváky na tribunách, nebo by se pouštěly umělé ruchy, aby divák u televize měl pocit, že, že prostě tam je atmosféra. Já jsem přesvědčený o tom, že by to uvítal asi každý fotbalista, protože přece jenom by tam byla nějaká atmosféra, byť by byla virtuální, ale určitě by to mělo na ten zápas pozitivní vliv. Jaký byl konkrétně pro tebe jako soupeř, Zlatan Ibrahimovič, protože hodně se o něm mluví, píše, tak je nepříjemný, jako je třeba zákeřný i, nebo arrogantní. Arrogantní je, ale tak to už to víme, že je arrogantní, ale nevím, jak je, je v normálním životě, protože někdo může být na hřišti arrogantní, hmm. ale doma se chová úplně jinak, nebo v momentě, jak skončí zápas nebo trénink, tak se chová úplně jinak, ale určitě pro mě to byl jeden z nej, nejhůře brání, brání, bránitelných útočníků, protože byl vysoký, na svoji vysokou postavu byl velice rychlej, obratný, jeden na jednoho, silný výskok. Takže opravdu pro mě určitě bez pochyby jeden z nej, nejhůř bránitelných hráčů, vlastně co jsem, co jsem hrál. Ibrahimovič a Nedvěd jsou možná dva nejlepší hráči, kteří nikdy nevyhráli Ligu mistrů. Je to pro ty úplně ty superhvězdy velký problém, že nemají tuhletu trofej v té kariéře? Myslím si, že to může být. Může být. Nebo asi je stoprocentně, protože když jsou zvyklí vyhrávat trofeje a vyhrávají poháry ligové a vystřídá třeba 4-5 kontinentů, aby, aby, vyhrál nebo zemí, aby vyhrál ty dané tituly a v podstatě jeden ten nejcennější Champions League nikdy nevyhraje, tak určitě to může být pro ně velký problém a bude to vlastně mrzet do konce života. Mm -hmm.